lety vstoupil Paul Andrews tam, kde před ním ještě nikdo nebyl. Být tam nahoře. Vždycky jsem věřil, že je to můj osud. Něco se však stalo. Co tam děláš? Radiace stoupá! Všechno skončilo. Máš ještě 25 vteřin. Jsem vyřízený, jasné? Hoď sebou, Paule! Začíná mi být horko. Prosvět je nebezpečný. Vy ještě pořád nechápete, oč tehdy skutečně šlo. Ale pro jednoho kluka je hrdinou. Být ve vesmíru. Najít jiné civilizace. Je to opilec a cvok. Je hrdina. Nevidíš pravdu, protože máš plnou hlavu bludu o vesmíru. Záhada, která přesahuje náš svět. Vím, že je jednou najdu. Je to něco, co zůstává hluboko vevnitř. Je to přátelství, které sahá nad hvězdy. Martin Sheen, Christian Slater, Robert Foxford, Sharon Stone, Olivia Derbo a F. Mary Abraham. Daleko za hvězdami. Film z produkce společnosti Intersonic.